Jindy kterákoliv věc žila, zpívala, dojala. Nakonec dojímají všecky. Možno jest, spáli ti papír, hledíš, jak řádky hoří, hledíš, rozbije se džbán. Klobouček někde leží pohozen, těžko je zvednouti cokoliv, svou duši zvedáš, slzy padají, vzpomínáš. Nikdy nebyl jsi obklopen tolikerou láskou. Stojíš, nevidíš, 10 000 zločinů ti vytýkají, nevíš o ničem. Tak tedy naučil ses otvírat ti oči do kořán, aby pohltili prázdno, za kterým už je jen Bůh. Ale já vím, jaká bude moje smrt. Rozletí se dveře a vy přijdete. A bude to slavná chvíle, jako když vichřice doletí cíle a jako shledání matky a dítěte. Bude to jako pohnutí jarních ledů na řekách osvobozených, stržení hrází, smích, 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 chuť čerstvého másla a vůně medu. Veliké světlo a náhle tma, jako když ve vichřici matka dítě zahalí a k prsům přitiskne. Potom, jako by dva hlasy plakali, až jeden umře. Má, má, má. Nikdy jsem nenapsal sonet. I pokusím se o něj dnes. Je to 14 řádků v rýmem vázaných. No pozdrav pán Bůh, tady přechází smích. V matematice se tomu říká zlatý řez. Já dávno nevím, co to je. Jenom ten termín do hlavy mi vlez, tak jako když dítě žvatlá. Polní pich. Pětileté dítě, jako když to opakuje po starých. A nebo když místo krysy domácí kočka vleze do želez. Grand Hotel Paris a jít tam bez peněz, a nebo milion blbců tahat za nosy jako Borový a Melantrich. Co mne se týče, já si dávám kávu vždycky bez. Ale co teď? Už jenom dva řádky? Byl jeden kněz a matka řekla své dceři, on je z těch blahoslavených, kteří musí zemřít hůř než pes. Tak jako Jakub Deml zkusím si taky sonet. Takový sonet. Vytahování a stahování rolet. Sonet, ne sonet, zbytečná starost,
odchází, odešla radost. Dnes šel jsem s S, jist, že v mírném údolí nedávno ještě tak milých míst, když odpolední slunce tam ozáří vrchy borovic, se vrátí něco z minulosti, jen aspoň to, nic víc. Je němá, všechno je němé a z budoucnosti se práší. Strach, ne, že se obrátím v prach. Co? On? Co já? Teď tady. On ke mně? Já k němu obrácen zády. Je šelest mezi šelesty, je volání, možná i hromující křik. Já slyším blbý, jen úporně blbý, vlastní svůj vzlik. Sonet se nepoved. Ulehnout nebo vstát? Teď ve 4 ráno, kdy černočerná tma už ustává a ještě nesvítá a je veliké ticho a veliká samota.